už jede. Červený to kůže. To je oblíbený. Je to server, ne? Jo, se to server. A fucking kostra, ale lidská. Bracho, Honzo. To je strašně moc věcí, do prdele. Ty vole, 2 diamanty tady byly. Honzo, server, kámo, a lidská kostra. A ještě nějaký nukleární materiály, to je to strašně moc. To za mnou. Čum na to, kámo. Odvíz to zpátky, abychom to už prodali. Co seš? Počkej. Tady to není. Jsem to odvezl do té místnosti, kde jsou nukleární materiály. A kámo, a teď bych to už odvezl zpátky na spawn a pak musíme řešit terrorovnu a obrovskou kostu. Čum na to. Holy shit. 23 000. No tak můžem odvíst, počkej. No teď to odvezeme. No ale můžem odníst něco z toho. No co z toho? Kámo, nebudeme to nosit tak daleko, naložíme to na kárter na to, brácho. Pojď na spawn. Tím vozejkem. Kámo, to se rozměje, to nedáme. Pojď. Odnesem tohle. Co se rozbije? Odnesem to. Kámo, co se sakra rozbije, ty vole. A to je fakt nesl na kartu, ty debilku. Já nechápu. Ne, to nám už jednou spadlo, kámo, to se nevejde ani na šířku do dveří, víš? Já nechápu moc tu myšlenku, jak pochopit, teďka, ne? No ať vyděláme co nejvíc, že jo? Tak A vezem... Brr. Potapím. Nevidím za sebe, vole. Já nevidím před sebe. No kámo, a teď dovezeme vozejk. Jo, uprav to. No. OK, už, možná už chápu ty myšlenky, jak pochopit. Pak povezeme jeden pytel peněz a bude to lehčí. Nás? OK, už chápu tu myšlenkový pochod. Jsem mám sadlák, to jsem tě nerozuměl. Mhm. Brr. Sorry. Co je nahoře? Nahoře nic, nahoře není nic, ale ten server, ty vole, potom no. Ten vyplní celou jednu tu. To je true, no. Ale jako tam tady bude ještě spoustu věcí, tak já bych ten server možná šel až naposled. Že jako nejvíc riskantní věc, víš jsem myslel. Já to začnu prozkoumávat, no zatím se to se vrátíš. OK. Jdu scoutit. Grom. Taky zabij. Jo, zabil jsem ho, ale tak vlastně není víc. No jo, já to věděl, že to ještě něco bude, ty vole. Repíčko, ty vole, pojebávač. 40k. Hej. OK. 17 litrů ve vozejčku. Přátel. Tak to je píča.
Jako já vás... Píčo! Já prdel, ne? On sem nemůže. Pojď sem. Ty kundo. Já to nesnáším, tu hru. Posraná smrtka. Se dokrcala. Hoši, tak já vám říkám. Ta smrtka je piča. Teo! Ta smrtka je kunda, ona mě 3krát vyběhla do našeho spawnu. Ty pičo! Jeblá kundo! Stará špíno! Kamu drž hůl, se snažím vyhrát. A ona neslyší, chápeš? Bacha, bacha! Kokot! Ona neslyší, kámo, to je hluchá kráva. No vole, neslyšíš, viď, pičo? Bombardio, krokodio! Kde seš, vole? Zavři dveře. OK. On je na spawnu? Jo. To se vyřeší potom. Jo, kámo, Kroky pohoda. slyším. Oh shit, jo, to je ten brouk vlastně, brouk je tady, jsem na něj úplně zapomněl. On je vlastně nepředvídatelný jak zmrt. Kundo! Ty zmrdě! Že, pojď, vem ho, vole, čuráka. Počkej, já než vezmu poklad. Zkus nějak odlákat nebo něco, zmrdě. Au, on mě schodil. Už je to, už bude hotovo. Aha, ne. Ne, hovno. Co jsi to přitáh? Velkou věc. Tak jo. Chceme brát ještě zase, Ne, kámo, je tam smrtka. Ok, tak v tom případě tohle nevím, jestli to jo, tohle to je kompotuje jak hovno.
dokážeš to odtáhnout sám, takže ježiši. To jsou 2 kila, počkej, ne. Ven. Dobrý. Ten vozejk tam dáš potom, nejdřív to tam srovnám. No jasně, nejdřív ty, hezky, srovnaný. Uni. Yes. Yes, kámo, jsme géniové totiž, vole, to chceš. Vypadni odtaď. Zasuň vozejk, víc. Nech to bejt, funguje, Ok. funguje to. OK, zdrej. Jdem do piči. Ještě se stavím. Kdo mám bacha? On skáče ten parchan. Vymrdej ho. Ráda. O, další. Coming in. To ho nezabilo. O, další. Pojď. Smrtka? Bombardio, ty svině! No, Se mi narašoval. tu goats. Je ještě víc toho. Jedem do piči. Zavři za sebou. To rovnou za tebou, ty vole. Tam kolik jich je? Moc. Bacha, jedem do prdele. Vezmeme si nějak, kámo, pojď. Ty vole. Ty kuku. Dobré, easy. Kamo, on se mi koukal rovnou do očí, nešle to. To bylo intense, kámo. To bylo dobrý, no. Bombardy, máš kolik bombardy, no, protože... 64k, kámo, je to koupěn ganu. Dobrý díl pro mě, já mám 57 životů, vole, ze 120, znamená. Já jsem zmhl, to je 50. To bude stačit. Kámo. Ser na to. Ser na to. Kámo, chceš jít meč? Chceš meč? Yes. Chceš... Nový upgrade hlavně. Ty vole, 33k už je... Frying pan nebude lepší než meč podle mě. Kámo, hej, nějaký upgrade taky. Ignorante, ty blbý... Klid. Strength, kámo. No tak pojď, healy. Strength, stamina. Dig. Tak jsme. Kolik máš životů? 107. 107 ze 120. OK, já mám 160, jakoby.